That tape from Mr. Perubek speaks to the issue of legality that brings us here today. Tato nahrávka a výroky pana Paroubka se dotýkají zákonnosti onoho sporu, či oné věci, o které dnes budeme hovořit. On December 3rd of last year, 3. prosince loňského roku, RPG Industries, společnost RPG Industries, became the victim se stala obětí of a series of resolutions několika usnesení, passed by the Chamber of Deputies, které přijala Poslanecká sněmovna, which had absolutely no grounding under the Czech Constitution. Tato usnesení neměla absolutně žádný základ ve smyslu České ústavy. Specifically, the second part of the resolution stated as follows. Konkrétně jde o to, že v druhé části usnesení bylo uvedeno: The Chamber of Deputies proclaimed that the demerger of OKD Poslanecká sněmovna prohlašuje, že oddělení OKD and the spin-off of the housing fund to RPG a vyvedení bytového fondu do RPG real estate company constituted a breach of contractual obligations. Do RPG Real Estate představuje porušení smluvních povinností. Now, under Czech constitutional law, podle českého ústavního práva under the European Convention, a také podle smlouvy o Evropské unii, under any definition of democracy, ve smyslu všech definic demokracie, a legislative finding je jakýsi nález legislativní, is impossible. takto pronesený nemožný. It is a usurpation of the power of the courts. Je to vlastně zneužití moci soudní. It is a dilution of the separation of powers. Kterým se rozmělňuje oddělení mocí ve státě. And it is part of what I see as the Zaoralek concept of à la carte democracy. A já v tomto spatřuji přístup k demokracii, který je založený na systému à la carte, čili volby z jakýchsi variantních řešení. Which means democracy for the people he cares about and no democracy for the people or the voters he doesn't care about. Je to jakási výběrová demokracie, která je jenom pro ty, na kterých nám záleží, o které nám jde, ale není pro ty, o které nám nejde. And this interpretation Tento výklad is not controversial. není žádným způsobem kontroverzní. On December 3rd, a deputy, Radim Chitka, A 3. prosince poslanec Radim Chitka stated, I could not imagine that we should vote on the resolution proposed by Vice Chairman Zaoralek.
Pan poslanec Radim Chytka řekl, nedovedu si představit, že bychom hlasovali o usnesení předneseném panem místopředsedou Zaorálkem. For God's sake, only a court may do so. Pro Boha to může jedině soud, tak neblázněme. But Mr. Zaoralek had another agenda. Pan Zaorálek měl však určité jiné úmysly. He was embarrassed because an independent audit had confirmed that RPG was in complete compliance with the privatization agreement. Byl nespokojen s tím a bylo mu nepříjemné, že nezávislý audit potvrdil, že firma RPG je naprosto v souladu a plní podmínky plynoucí ze smlouvy. Further, RPG had committed to a 3 billion crown renovation of the apartment units. Společnost RPG se dále zavázala k 3 miliardové investici do renovací bytového fondu. So Zaoralek goes to the Chamber of Deputies. Z toho důvodu se pan Zaorálek obrátil na Poslaneckou sněmovnu And essentially hijacks the chamber. a svým způsobem se stal jakýmsi únoscem celé Poslanecké sněmovny, zneužil ji. Firstly, he makes it appear as if RPG is on the point of selling the apartments. Za prvé vytvářel dojem, že společnost RPG se chystá a již je téměř připravena ten krok učinit, a to, že se chystá prodat byty. Or that somehow there's a danger of sale. Nebo že to nebezpečí prodeje je skutečně hrozící, eminentní. Now, you need to understand, no one contacted RPG before the Chamber of Deputies decided to condemn it. A je třeba si uvědomit, že nikdo předtím, než bylo přijato předmětné usnesení Poslaneckou sněmovnou, společnost RPG nekontaktoval. And as is consistent with Mr. Zaoralek, A tak, jak je to u pana Zaorálka běžné, he is willing to use every possible forum to condemn RPG, je připraven využít jakéhokoliv fóra, jakéhokoliv nástroje, aby poškodil společnost RPG. without information Aby ji očernil bez řádných informací, and without consultation. aniž by tuto věc nějak konzultoval. And this resolution is not simply a recommendation. Toto usnesení není jakýmsi pouhým doporučením. Within days, RPG faced an injunction from a court Protože během několika dnů bylo vydáno v neprospěch RPG předběžné opatření soudem. citing this resolution. A soud ve svém odůvodnění uvádí